předvečer svátku svatého Václava v pátek 27. září se v prostorách kostela svatého Petra a Pavla konal koncert žestivého kvinteta Žestě Pražského hradu. Pět muzikantů, včetně našeho Jiřího Bachtíka, navodilo tu správnou slavnostní atmosféru a zároveň zahájilo 57. sezónu Kruhu přátel hudby. Svátek české státnosti a slova svatý Václave nedej zahynouti nám i budoucím. A když už jsme u těch budoucích, obraťme svoji pozornost právě na ně. Například děti ze základní školy Ivana Olbrachta oslavili Den české státnosti vaškovým během. Milí žáci, komeňáci, nejdřív se chci zeptat, je tady někdo, kdo se jmenuje Vašek? Ani jeden Vašek, jo. Takové vzácné české jméno. Takže i já vás vítám na tradičním Vaškově běhu, který se letos běží, typuji asi po 8, že? Tak. Asi tak. Možná jste někdy slyšeli, že my Češi jsme holubičí povahy. To prý proto, že nemáme rádi násilí, jsme prý na sebe hodní, míru milovní. A raději ustoupíme, než abychom vyvolávali rvačky a války. Musím vás však zklamat. Naše české dějiny jsou plné násilí. Vždyť i dneska vás sem, paní učitelky, přivlekli, abyste trpěli. Některé z vás, hlavně ty línější, budou bolet nožičky. Při běhu vás bude píchat v boku, budete volat o pomoc maminku nebo tatínku. Ale to nebude nic proti tomu, co si musel vytrpět patron země české, svatý Václav. Dneska si Vaškovým během na jeho počest připomeneme jeden z nejslavnějších mordů v českých dějinách. To bylo tak. Před 1078 lety, roku 935, byl českým panovníkem mladý kníže Václav ze slavného rodu Přemyslovců. Za jeho vlády Čechy zkvétají. Je velmi schopný, mírumilovný a zbožný. Zkrátka on byl ta holubičí povaha. Aby udržel mír, odevzdával každoročně německému panovníkovi Jindřichu I. Ptáčníkovi 120 volů a 500 hřiven stříbra. Víte, co jsou to volové? Nemyslím jako nadávku. No, to je bejk, který byl. Udělali mu takovou věc, že přestal být divoký a byl hrozně poslušný, hrozně silný. V té době nejezdili auta, lokomotivy, nic a volové byly silná, tažná zvířata. A 500 hřiven stříbra, to je skoro 230 kilo. Tak abyste měli představu, to jsem třikrát já, taková ohromná hromada stříbra byla odevzdávaná. Budu pokračovat o Václavovi. Mladý, prostý, obyčejný lid jej miluje, ale jeho nejbližší jej za to nenávidí. Přichází však na scénu zloduch, jeho mladší bratr Boleslav. Zve Václava na křtiny svého syna Strachkvase. To je pěkné jméno. Kdo z vás by se chtěl jmenovat Strachkvas? Do nynější staré Boleslavy. Je pondělí 28. září. Kníže Václav brzy ráno vchází dveřmi do kostela, aby se pomodlil. Zde na něho číhá jeho bratr Boleslav a napadne ho s mečem v ruce. Václav je zdatný a snadno svého bratra sráží k zemi. A mohl by ho klidně i zabít. Jako křesťan to však neudělá, nechce být poskvrněn bratrskou krví. Ale ze zálohy zaútočí čtyři atentátníci,
které si najal bratr Boleslav. Jmenují se taky krásně česky. Tita, Čista, Tuža a Hněvsa. Aby krvavé dílo dokonali. Kníže Václav leží v tratolišti krve a život z něj kvapem prchá. Zemřel skvělý panovník míru a zrodil se světec. Dle pověsti čeká se svým vojskem v hoře Blaníku, aby, až bude českému národu nejhůře, přichvátal na pomoc. Na podstavci jeho sochy na Václavském náměstí v Praze je vytesána prosba. Svatý Václave, vévodo země české, oroduj za nás. Orodovat znamená něco jako modli se za nás, anebo nejlépe ochraňuj nás. A proto si i my tuto prosbu společně zvoláme, aby každý z vás úspěšně doběhl do cíle Vaškova běhu. Budete po mně opakovat. A pěkně nahlas z plných plic, abyste si roztáhli plíce, než vyrazíte na běh. Svatý Václave, svatý Václave, vévodo země české, vévodo země české, oroduj za nás. Oroduj za nás. Výborně, přeju všem, aby úspěšně, co nejmenšími bolestmi, doběhli do cíle. Každá oslava končí jak jinak, u dobrého jídla a dobrého pití, a my se zároveň teď obrazem přeneseme do Chuchelny na svatováclavské posvícení, kam 28. září jistě zamířili kroky nejednoho místního gurmána. Myslivci, sokolové a hasiči se opět zasloužili o výbornou krmi a tak se není čemu divit, že už během první půl hodiny došla skvělá svíčková. Jinou, jak se říká, kdo zaváhá. Tady máme jednou gulášek, tady máte knedly. Kde se dobře jí, dobře se i pije. V Chuchelně to bylo tady posvícení a dobré pivo, semilech vinobraní a ochutnávka lahodných vín. Podívejme se nyní do Semilského muzea a ochutnejme obrazně řečeno letošní burčák, ale i lahodná moravská vína z malých moravských vinařství. Od vína je jenom krok tanci, i když v tomto případě se úplně přesně o tanec nejedná. Ukázka Eurytmie zahájila v pořadí již třetí výstavu k 21. výročí valdorského školství v Semilech. V prostorách Semilského archivu tak můžete až do 11. října zhlédnout motivy přírodních nálad, jejichž autory jsou pedagogové valdorské školy v Semilech. Ale zpět do reality. Studenti Valdorského lycea se nezaměřují pouze na umění, jak by se snad na první pohled mohlo zdát, ale tentokrát se zaměřili i na pomoc potřebným. Během celého září sbírali železný šrot, aby pak peníze, které za něj utržili ve sběrných surovinách, věnovali na dobrou věc. Dobrý den, právě se nacházíme ve sběrném dvoře v Semilech a jsme tady kvůli tomu, že Valdorské lyceum se právě zúčastnilo projektu Wow Day, Waldorf Fun World, což je projekt, kdy studenti ze všech zemí vybírají peníze na podporu projektu v zemích třetího světa. A tento rok jsme vybrali 2146 korun. A ještě jednou se vrátíme k týdnu knihoven, na který jsme vás zvali již minulý týden. Výstavu Hry a klamy navštívilo v dětské knihovně tento týden více jak 20 tříd základních škol ze Semil i okolí. Největším lákadlem tohoto týdne byla ale bezesporu beseda s dramatikem, spisovatelem a hercem Arnoštem Goldflamem, který zavítal do Semilské knihovny, aby nám zde přečetl několik úryvků ze své nové povídkové knížky Tata a jeho syn. Já bych se ráda zeptala, jaký je pan Goldflam jako tata? No já tam vlastně v těch povídkách vystupuju v roli toho syna většinou samozřejmě, ale... A taky to není úplně pravda, co tam je napsané. To jsou povídky, jo? Není to vlastně pravdivý příběh mýho taty a mě. Ale můj tata byl velmi přísný. On byl inženýr, tak byl takový akurátní a tak dále. A
mně se to moc nelíbilo, protože dbal na plnění povinností a psaní úkolů a abych se dobře učil a tak, a to mě moc netěšilo. A tak já jsem se rozhodl, že já vlastně na ty děti moje budu hodnější, nebudu je nutit, ale budu se snažit, abychom byli kamarádi. A vychází to? A zatím to vychází. Já právě jsem, protože to kluk už má 13 let, mám teda ještě dospělou dceru, a holčička naše má 7 let, jo, dceruška. A zatím to vychází, já už jsem v 9 letech na otce zhlížel tak jako bokem a kluk je zatím se mnou kamarád, takže... Takže zatím je s vámi spokojen, vaše předsevzetí zatím funguje, vyplatilo se. A taky musím říct, my máme stejný záliby. Můj tata to neměl rád, ten knihama tak trochu opovrhoval a říkal, že to jsou vymyšlené příběhy a tak dále. A já to mám rád, ty vymyšlené, sám je vymýšlím taky. A náš kluk taky to má rád, takže my se vlastně můžeme bavit o knížkách a o takových věcech. A tak zatím jsme kamarádi. Když jsem se rozhodl, že opustím cesty, kterými se ubírali muži naší rodiny, vzbudilo to veliké rozčilení, neklid, nesouhlas. Ba, dostavili se i rodinné sedánky, na kterých se rozebírala moje trucovitá volba nejisté budoucnosti v umělecké činnosti. On chce být umělcem, nebo co? Vzbudilo to v mých příbuzných opravdovou hrůzu. Říkal jste, že píšete knížky, taky určitě knížky hodně dětem čtete. Co pohádky? Užijí se ještě pohádky? Myslíte jako moje u vás doma? Doma? No, kluk už tím opovrhuje trošku, už přešel na jinou literaturu trošku, ale já se snažím taky to vyslyšet, jo? Čili já, když říkal před pár lety, to nic není, ty pohádky, napiš něco napínavého, dobrodružného a tak dále, tak skutečně jsem se snažil vyjít mu vstříc a napsal jsem knížku Standardum hrůzy. Jo? No a tak jsem to psal na dovolené, to bylo, a vždycky jsem ráno četl to dětem, jiným, co tam byli, jako že nás bylo víc, no a oni byli celkem spokojení a náš kluk říkal pořád, že ne, že přitvrdit. A tak jsem přitvrzoval, až on byl víceméně spokojen, ale moje žena se do toho pustila večer a nemohla to číst, protože se bála. A co čtečka? Pronikl jste i do světa čteček, nebo máte raději knihu vázanou, vonící, papírem, vazbou? Já vám řeknu, ono je mně to trošku jedno, upřímně řečeno. Zatím jsem zůstal u knížek a uvidím, no až když by se ukázala potřeba, prakticky to je, jo, že člověk nemusí tahat moc knížek a čte, ale zatím jsem to nepotřeboval, ale nijak se tomu nebráním. A mluvíme-li o čtečkách, nesmíme zapomenout na to, že půjčování čteček je další novinkou v městské knihovně. Máme tři, koupili jsme tento druh. Je to Kindle a jsou ve čtečkách nahraná díla bez autorských práv, to znamená volná díla. Půjčování tu máme tři čtečky, které se půjčují proti depozitu 1000 korun a půjčujeme na 14 dní. Povšimla jsem si stojánku s brýlemi, to je další služba knihovny pro čtenáře? Ano, přesně tak, je to nová služba pro čtenáře. Přijde-li si někdo vybrat knihy a nebude mít sebou brýle na čtení, bez brýlí na čtení se těžko knihy vybírají, může si je půjčit tady od nás přímo v knihovně. Na stojánku má výběr z různých dioptrií. V minulém týdnu jsme se krátce zastavili na Krakonošově trouboji, pořadaném společností přátel dětí zdravotně postižených ze Semil.
Tentokrát jsme navštívili akci stejného pořadatele s názvem Tak to umíme my. Já vás vítám na akci, která se jmenuje Tak to umíme my. Připravila ji pro vás podkrkonožská společnost Přátel dětí zdravotně postižených Semily. A co nás čeká? Představí se vám tu organizace, které poskytují sociální služby pro děti, pro mládež i pro dospělé. Oni vám vlastně ukáží to, co umí. Takže třeba Fokus Semily vám ukáže, jak se tká na kulíkovém stávku, jak se dělá enkaustika, záložky z enkaustiky, jak děti si můžou vyrobit prostírání a David jim to zataví. Tereza a Fokus Turnov ukáže, jak umí plíst pedik. Dětské centrum, tam si můžete zkusit číselky, omalovánky. Je to i základní škola speciální ze Semil. Tam si můžete zkusit, jak se maluje na skle. Abych nezapomněla na Jičín, tam si děti budou moci vyrobit vůdů panenky. A na závěr nezbytné pozvánky. Už tuto sobotu dopoledne se můžete společně s přáteli vydat například na pochod maturantů a nebo do Benešova u Semil na tradiční Hubertovu jízdu. Sobotní odpoledne pak bude patřit Drakiádě na Kozákově, která v tomto roce slaví už svůj 10. ročník. Víkend sobotou zdaleka nekončí. Hned v neděli se můžete vydat na procházku s městským architektem Martinem Hilpertem a podívat se na významné semilské stavby v rámci Dne architektury. A poslední pozvánkou se už přeneseme do kulturního centra Golf, kde ve čtvrtek začíná výstava exotického ptactva spojená s výstavou bonsai. Takže babí léto je konečně tady a mě už nezbývá jenom vám popřát krásný týden a na sobotní drakiádu také trochu toho povětří.